Takže tady u mikrofonu máme trenéra domácího týmu Sokoly Pardubice po zápase, který skončil 2-2. Láďo, jak to hodnotíte na ten zápas? Není co hodnotit, ale my jsme ten zápas prohráli podle mě už během rozcvičky, kdy jsme vůbec nebyli koncentrovaní, nevstoupili jsme do toho dobře. Neumím to vysvětlit, budem se nad tím muset ještě zamyslet. Beru to i trošku na sebe, že jsme asi ten tým nepřipravili dostatečně dobře, tak aby byli kluci namotivovaní a šli ten zápas, byť proti Boleslavi, prostě, která tu formu má, i když třeba prohráli minulý týden, tak se nám prostě tohle stát nemůže a není to o tom, že bychom ten zápas prohráli s kvalitním týmem, ale my jsme ho prostě odevzdali, totálně odevzdali a je to ostuda. Ještě když přijde prostě tolik lidí, přišlo 259 lidí a nevím, jestli ty lidi byli namotivovaní možná víc než ty hráči a klobouk dolů před nima, že vydrželi do konce zápasu a patří jim za to velký dík. To je právě ta druhá otázka, na kterou se chci zeptat. 259 diváků, opět slušně zaplněná Dašická a zveme i na další zápas s Tatranem 17. listopadu, ale myslím si, že diváci, kteří tady dneska byli, tak zase ukázali, že za tím klubem stojí. Jednoznačně tam jako podzimní prázdniny venku poměrně hezky, takže jako lidi si stejně tu cestu sem najdou a my se jim nemůžeme prostě vděčit takovýhle výkonem a ve chvíli, kdy nás tady za 3 týdny čeká doma Tatran, tak pokud k tomu přistoupíme stejně, tak to bude znova průser. Těžko pak doufat, že ta hala bude pořád plná na tribuně, když tam nebude ta energie a ta šťáva, která tam prostě dneska nebyla. Děkuji za rozhovor. Díky. Díky. Takže u mikrofonu máme trenéra hostujícího týmu Mladá Boleslav. First of all, congratulations for today match. 22 scores today. Can you tell something about this match? Well, like last two matches, we have like had like huge number of chances and we just couldn't score. We are keeping this expected goal statistics and we should score over 10 goals even like last two matches, but we couldn't score. So we trained it whole week and it was the big topic that we really want to find the goals and want to find the confidence. It is easier when you lead the match in the beginning, and it happens today that we managed to find the goals in the beginning, so I think it boosted confidence for the team, and of course opponent team maybe dropped in confidence at the same time. But we were hungry because of these two last matches, and that was the reason that we scored so many goals, I think. So are you satisfied today? Yeah, definitely, definitely. It's more fun to win. We haven't won in 3 weeks, and it's like, you know, last two matches, as I said, like our previous match against Chodo, we played well. We just couldn't win it, and now, you know, it's like more fun than when you score more goals and win, of course. So, yeah, I was really satisfied about our performance because we did the things that we trained this week, so I was really pleased about it. Thank you so much. Thanks. Takže nejlepším hráčem týmu Mladé Boleslavy je zvolen Adam DeLong. Adame, pojďme asi zhodnotit ten zápas, v kterým jste dneska vyhráli opravdu vysokým rozdílem v Pardubicích. Já jsem rád, protože poslední zápasy jsme měli problém s produktivitou a jsem rád, že nám to dneska takhle napadalo. Určitě rozhodl vstup do utkání, kde jsme pomalu co druhé střílení vsytili a přece jenom se hraje jinak, když jdete do kabiny za stavu 9-0. Já bych se asi zeptal na to, jestli jsi našel něco, s čím jste nebyli naopak spokojení, protože přece jenom ten zápas vypadá z pohledu výsledku ideálně, všechno asi klaplo tak, jak mělo, ale jestli bylo něco, co tebe ještě trochu tíží třeba. No, těžko se to takhle hledá za tohle stavu, ale asi bych potom řekl, že trošku jsme potom měli stojatější rozehrávky, ale je to logické, protože jsme trošku upustili vzhledem k tomu výsledku, ale jo, tak šlo to trošku rozpohybovat v rozehrávce, ale to je pochopitelné. Děkuji za rozhovor. Jo, taky. Takže nejlepším hráčem domácího týmu Sokoly Pardubice v dnešním zápase byl zvolen Petr Zajíček. Petře, vyhlášen nejlepším hráčem z tvého osobního pohledu 2Ačka, takže z tvého pohledu dobrý zápas? Jo, tak z mého pohledu dobrý, já jsem byl se svým individuálním výkonem asi spokojený. Naskočil jsem vlastně po nějaký delší době, odehrál jsem celý zápas. Takže cítil jsem se dobře na hřišti, takže z individuálního hlediska se mi hrálo dobře. A jinak to hodnocení toho zápasu, asi těžko? No, hodnocení zápasu, těžko hledat asi úplně něco pozitivního. No.
mrzí nás to i vůči lidem, kteří přišli a zůstali. A dneska to bylo úplně bez nějaké bojovnosti našeho nasazení. Prostě nechtěli jsme vůbec jako hrát. No. Tak jo, děkuju za rozhovor. Taky děkuji.